pátek, ne? Já byla stejně v práci ráno. Jako Já jsem stejně musela, ještě jsem měla lidi. No vidíš, ale tak prostě mohla si jich mít víc, takže zase si víc vydělala. Já Marečku, ale jakože já jsem to měla připravený, jakože v tom bloku. A teď ty napíšeš, už aby byl pátek. A já si říkám, jako on to myslí, už asi aby dořídil. To nemůžeme tam dělat. Ale já jsem to měla skurvený i na Kropuzonu, prostě všude, já jsem nějakým způsobem si afixoval, že to je čtvrtek. No. Ještě, že jsi mi to ale napsal, tu jednu jedinou poznámku, už aby byl pátek. No vidíš, musíš si všímat detailů, je to dobře, že si všímáš detailů. Já tady, ty mít stínku. A jo, já mít stínku, jo. Stojí se to takhle dlouho? Jo, někdy i 20 minut. A pak se to zvedne, aniž by nic. Lukáši, No. podívej se pod opěrku. Všimli jste si, že má Lukáš takhle při pohledu zezadu špičatý uši a vyklopený ty vršky ještě do stran. Já myslím unavený pohled. Zezadu. Zezadu. Otoč se, Ilčo. Jaký mám uši, jo? No. Počkej, takhle to není vidět, kde máš ten. No, tak a ještě víc otoč hlavu. No. Ilča má tam sice takový kosmetickou vadu, takový hrbol, ale jinak je má rovný. Ukaž Marečku ty, ucho. No. Fuj, musím ti šáhnout na hlavu, ale... Víc doleva otoč. Taky rovný. Ukaž já. Počkej. Teď to není vidět, jestli to je vidět. Já se pak podívám. Co říkala? Co to bylo? Mohu začít servírovat? Ano. Já teď otevřu pusu a ty mi tam zasuneš tyčinku, ne že mi tam strčíš klacek. Co mi tam úplně něco jiného? Hele, Joča. Makovec. Ne. No jo, jenže tady je tak velký strom, že jí přesto není vidět. 15 cm břízku, teda břízku, borovici. Kamení a Lukáš se rozbavuje svačinu. Polez. Na, pi. Krutý. Můžeš. No víš, že jo.
tam byly nějaká možná chajda zase, tak už se tam ují. Jako tam byla chajda s kapříkama přeci. Jo, jasně, a čipovali tam pivo a prodávali párky. To jsem si nevšiml. Ale já se odvážu už, jo. Jardo. Ještě před náma je 5minutková dílka. No, teď jo. Aha. Jo, to musí docvaknout. Když to až taková, pokud to nebere, když to docvakne. No, já si ten baťušek přece jenom trošku utáhnu. Tak co? Jdem? Myslíš, že spadne? Já to budu slívat, ty si to běž užít. Hele, teď má v botě kamínek určitě. Dobrý. Hele, tady běží další. Musíš jako skákat na paty. Ono to s tebou jakoby ujede kousek. Jako vy si to užijete, ale já to pomalinku slezu. Ne, já ti kameru nesvěřím na tato cestu. Aha. Tak si pak pro ní vylez. Jestli chceš, můžeš jít po cestičce, nemusíš jako ty dva blbci jet dolů. Cestičce kde? Tady byl někde v lese. No a kdyby si spadla pod čumáku, jak máš plný tričko, helmu, kalhoty. Ještě může být? Plný kalhoty můžeme mít, když se podíváme tady dolů. To by celkem, jo, to by bylo. Ne, jenom to tady sedí, už opatrně. A čudma tam. Já to tady přehraju. To je poslední tady. Zain! To jsem se lekl. Tak dost, Ilčo, už jo, nech toho kamenování. Tak to jede. Ano, a zkušený borec projíždí okolo nás. Jen jsem viděl zezadu dole tam. Kočníčkáč. A co se nám to támhle tetelí nahoře? Jsem si to tady rozklepal, tyjo. Ta v tom je jak baletka, tyjo. Škoda, že jsme nesestupovali tak, jak se má, protože bychom třeba věděli, kam se stoupit. No to rozhodně. Pojeď. Jedeme až tam dolů za Marečkem. Jo. Jo. Jo, jo. Ono ti asi nic jinýho stejně nezbyde. Ty jedeš, no.
Nejbezpečnějším stylem. Doprava. Kormiduj doprava. Pojedeš taky po zadečku? Jo, skončí to dole. Víš, jak tam byly ty, jak tam byl ten plot takový ocelový, jak jsme říkali, že tím, když prostě proleze, že ho to nařízkuje. Jo. No tak tam to skončí. Je to jasný, úplně neboj se, že bych o tom už nepřemýšlela. Tam skončíme všichni. No, hele, a ten už neprojedeš. Z toho nepřemýšlela. Pozor, pojď mi stát. Viděla se Resident Evil? Asi jo, se nepamatuju určitě. Tam byl takový počítač, který je počítač deplácoval laserem. Vlastně to takovýho tam nebude. Připravit se. Pozor. Teď. Můžeš taky Ilčo vyrazit. Teď už je dobrodružový. Lepší než cestou nahoru, jak říká Mareči. Tak Ilčo, připravit se, pozor, teď. To tomu říkáš start, tohleto? Jo, dobrý, to je super. Ale hlavou tam vzadu dělal, no.
pak budou taky super. Ty, jak mě bude policie vyvádět. Jdeš tam? Ty vogo. Zakázaný vodopád. To je mazec. Kolik to má na výšku? Nevím, tak 30 metrů, 40. Ty vogo, to je kus. Zdá se, že máme čočku trošku od vody. No, není ta sprcha úplně seštolovaná, no. Už jsem zamálo. Už ho mám tak přitaženýho, že už se klepu. No, to bys musel mít stativek. Udělám ti stativ. A? Kde je? Ho ztratil. A je nějaký malej jenom. Malej, jo. No, není zas tak malej. A je to kam vzít, Jo, má ty svoje růžky tam. aby to nebyl vlk. Já se jen tak ptám, aby to náhodou nebyl vlk. Ty Hugo, to mi řekni, jakým suťovištěm se tam prodral nahoru. Se tam asi chvíli štráchal. Jak tam vyhlíží, ty, jak má takovou pozorovatelnou tam má. Superovou. Ale teď ukazuje zadek. Myslíš, že se tím snaží něco naznačit? On se normálně prostě pase. V tom suťovisku. A jde pryč. V tom To suťovisku. on je za tím balónem schovaný. Já vím, no. Koukám mu hlava. Akorát. Ne, to je zadek. To je jako Marečka, já to moc nepoznávám. Vesně si, teď jsem ho ztratil z dohledu kvůli tomu. A už teď mu vykoukla hlava vlevo. Z druhé strany. Hele, už jde. By si nemyslel, že jsi samička. Toho bych se neobával. Teď vidíš, že nemám rohy. Nebo samičky nemají rohy? Moment. Kam prchnu? A je fuč. Hele, tam je něco na stromě. Ten to mají krmítko. Asi ne. Aha, vypadá to. Nevím, co to je. To budou mít asi krmítko.